Zdravíčko, dámy a pánové, já jsem Filposit vás u další videa z Hercvan 4 z módu Milé Rundon za putinovské Rusko. No a v minulé epizodě jsme se teda snažili zoufale získat loutky svoje pod naše velení, co se nám úplně nepovedlo, protože se nám rozhodli utíct šmejdi. A to tím způsobem, že já se teď k ním asi už úplně vůbec nikdy nedostanu, se mi tak zdá, protože oni jsou docela podvodníci. Protože já jsem jim povolil to, aby se jako stali jako nějakou ještě větší loutkou, než snad byli. A teď nevím, co jako vymýšlijou. Rusko, dobře. Rasia, novo Rasia, dobře, a co jako tady z toho bude plynout dál, na to jsem zvědavý, co tady z toho jestli jako vymyslí, jestli ke mně teda časem hodlají přidat, o čem silně pochybuji, jakože by ten stát se stal přímo mojí součástí, aktuálně to teda nevypadá ani trošku, že by se tady k tomu schylovalo. Pro Union bych mohl dát, Bělorusko bych možná mohl spolknout. Husté, co tady máme? Já tady musím celý projet. Aha. Třeba to bude někde totiž ve... Tady v tom, že bych je mohl anektovat, ty loutky. No asi ne. Asi to tady nejspíš nebude. Co se dá dělat, hold? Co se dá, hold, dělat? No nic s tím neudělám, jako. Asi Novorusko zůstane Novoruskem nějakou dobu. A co tady chci zkoumat dál? Já mám rok 2010 teď, že? Mhm. 2010, 2015 až. Ty vůbec tady ty lehký tančík bychom mohli dát. On sice bude trvat docela dlouho, ale já to nějak přežiju. Co dělostřelectvo? No, tak tam se nechytáme vůbec. Tam se nechytáme vůbec. Co tady? Tady bychom mohli dát ty 20 věci. Dobrý nápad. Jinak tady máme ještě ty loutky, ale ty teď nějak neřešíme moc. Já se teď snažím dostat Abcházii a tady ty státy. Co tady máme? Proč ne? A kde Abcházie jen tak mimochodem? To mě teď trošku vyděsilo, já ji tady nikde nevidím, tu Abcházii. Počkat, co? Jo, je to fu... Jak? Jak? Kdy? Dnes to celý rozpadlo. No tak. To jsou moje... Jak si to jako... Co? Když jsme s nima měli válčit. Zrádci. No tak to mě teda ale komplikuje celou situaci. Já už jsem byl na to připravený. No tak to mě nasrali pěkně. Tak aspoň zlikvidujeme teda Kyrgyzstánka na tady tyhle. No tak to mě nasrali. Kurňa, já jsem do nich měl tak nainvestováno. No já se na to vyseru. A tady ty taky furt nemůžu zabrat, no to je dílo. To je dílo. Všichni konsolidujou své peníze, docela marně. Ježišmarja, to se mi to pokazilo za to Rusko teď pěkně. Já si myslím, že mi třeba dovolí o to bojovat a hovno. A pěkné hovno. To jsem nečekal. No na vás dojde, na všechny. Na všechny dojde. A proč jako se do nich nemůžu pustit? Nebo já bych asi... Jo, oni ke mně mají teď vyhlášenou válku, ale já k ním samozřejmě, že ne, ani samozřejmě nemůžu vyhlásit. To by ti by viděli takový toho, čo? Bych jim ukázal. To bych jim ukázal, škoda, že to nejde teď. No se podívat tady na Turkmenistán, tam se nic neděje, tam je to furt stejné. No a co teď jako, tady ty neobsadím, ani jedny. Tady ty taky neobsadím. Oni možná půjdou obsadit časem přes státní zaměření.
Ale je to takové hodně hop nebo trop. Otázka, kde to vůbec je, tady. No ale to je jenom podpora toho, můžu to nějak anexovat nakonec? Když se na to podívám, můžu to nějak anektovat? Jakože Novorusko, jakože super. Ale anektovat by to chtělo. To asi nepůjde anektovat normálně. No to se pěkně posralo. To se mně vůbec nelíbí. Já bych to mohl anektovat přes cheaty, ale nevím, jestli se mi to chce dělat. Protože to by ztratilo úplně ten smysl toho celého. No ale moc nechápu, proč to nejde. Vždyť cílem tady těch republik je připojit se do svých Rusku, ono to pak nejde. Bomba. Bomba, hro. Jako nemají to domyšlený, co si budeme, ještě by to chtělo pár kroků udělat. Ještě by to pár kroků chtělo, já to fakt nemůžu udělat. Tak já to asi nechci potom to normálně jako... Jako tak. Jestli to nebude jako moje původní území, ale já ty území potřebuju. A upřímně jako ty lidi z toho úplně nepotřebuju. Takže to nemusím nějak moc extra řešit. No a jdeme se podívat ještě na to Bělorusko, než mi ho někdo vyžere. Jestli s ním nepůjde něco udělat, to by totiž mohlo jít. Jo, Kazachstán polikviduju, Estonsko polikviduju, Luhansku už nemusím, protože to nefunguje. Ty asi pak anektuju zvlášť nějak. Azerbajdžán, Kyrgyzstán, Uzbekistán a tam ty dva státy mi ukradli, šmejdi. Jo, a ještě se jdem teda podívat tady na ty blbce. Počkej, tak to je dole. Ne, tady to je. Mám tam furt 91, ale bych mohl zkusit udělat tohle 100. Typu, že to nevyšlo. Proč nechcou Unii, šmejdi? Na vás dojde. Velice brzy. Velice, velice, velice brzy. Počka, nechtělo by to spíš teď? Chtělo. Chtělo by to velice aktuálně. To budu muset ale složitě dobíjet tady ten stát, nebo dobíjet. Já úplně nebudu muset dobíjet, ale chápem se. No štvou mě teda pěkně, že to nejde zabrat teď už. Jdem se opět podívat. Jestli se tady s tím nedá něco podniknout. Ten Kazachstán už za chvilku bude hotov. A ještě dřív bude... Soudruh tady vedle. Budu stavit ještě ve větším počtu. Protože by se mi to hodilo docela. Tak, to mě zajímá, můžu investovat? Já bych řekl, že ty moje investice budou značně omezený. Kde to mám? Tady. Asi tak jako. A pozor. Dobře, ještě tady to můžu zainvestovat, takže aspoň něco. Já na tom Bělorusku se snažím asi získat vliv, jestli to chápu správně. Zkusíme dostat do područí jako loutku. To by mohla být jedna z funkčních taktik. Ale nevím, jo, a mohli jsme zase využít tady tohoto, jestli už to jde. Ne, ještě nejde, dobře, nevadí. Ježišmarja, já neskoumu vůbec. Hm.
Rozjedeme tady tu genetiku ve velkým. A uvidíme, co z toho vznikne za opičárnu. Teď to zase můžu nechat bejt a už jenom teda čekáme, až zmizí Estonsko tady ty státy. Myslím, jak mi tady úplně upadly ty moje vlivy. Jaký vliv mám třeba tady? Žádný prakticky. Já kdybych chtěl, tak bych si myslím, že bych rychle získal vliv. Hodně rychle. Má furt tady to pro západní, že je to jako to? Co pak to je? Jo, tak kupují ode mě zbraně. Proč ne, to můžeme. Tak, já jim za odměru dám investici. Nedám vlastně, já nemůžu. Polsko vstoupilo do eurozóny, nebo vystoupilo, těžko říct. Ne, vstoupilo. Jak by mohlo vystupovat, když tam ani nebylo. To je docela otázka. Ale uvidíme. To znamená, že... Boom. Wonderful. Tak, díky tomu jsme tady získali teda nějaký vybavení. Vybavení. Ježišmarja, já získal hlavně jejich dluh, teď se na to dívám. No to jsem úplně zapomněl, že budu muset splácet jejich dluhy. No nevadí. No nevadí, co se dá dělat. Ale tady to mě nasralo, ty Abcházie. Oni mají nějaký svůj vlastní státní ten zaměření, evidentně. Ty vole. Ale. Ale. Ti to mají akési velké. Není to jenom EU. To není jenom EU. EU má tady svůj státní ten. A oni jeli jako co? Red Brigáde, aha. Dostanete potla mě. Ten počkejte, já mám tam takovou Red Brigádu. Já vám zle bude. Všem vylašou válku okolo. No vy uvidíte, ty vole. Počkat. To je blbost. To je pičovina, no tak to jsem neviděl. Dobré. Tak jsem nakonec získal tady to... To je fakt sračka. Jsem nakonec získal tady hned vedle ty sousedy. Dobře, tak my tady rozjedeme zase obsazování. Tak získám si zpátky Abcházii a tady ty sračky. A pojedem na novo, nebo já nevím už. A to Bělorusko chci furt teda jako. Tam nepolevujeme. Tak, už můžeme čornout další ten. Proč to zase nejde, ty vol? Jo. Dobrý, teď jsem zabíral ten stát. Jsem se lehkl. Už mohl být oheň na střeše. Tak, a mě zajímá, co mě ještě zajímá. Jo, ještě Uzbekistán bych chtěl a Kyrgyzstán bych chtěl taky. A Azerbajdžán. V Azerbajdžán je trošku proinvestovaný. Ale tady ty bys taky chtěl asi proinvestovat, aspoň lehce. Už můžu investovat. Jdeme se na to podívat. Ne, 15-15 furt. Tak to necháme, no. Luhansk se půjčit, hovno dostanou, nakopat. Tak maximálně. Dochází mi elektřina, ale... Čím dál víc. Čím dál víc mi dochází elektřina. A teď budou mizet státy poměrně rychle, tak uvidíme. Jsem na to docela rozvědavý a hlavně teď dojede spoustu investic. Jdeme dále zlepšovat naše ty. Tady ty Abcházie a tady to budu chtít rychle zpátky, ale hlavně budu chtít tady Lukašenka získat pro sebe. Což půjde asi dost složitě. Ale to by zase tolik nevadilo. Ne, jak dlouho to mám? Já hlavně nevím, co to mám, že? Co to konkrétně mám? Tady nikdo totiž není. To je ono.
Jasný, Bělorusové. Dáme si ještě tohle, co tady máme dál? Tak to je jasné. Jestli tím získáme to, vliv, nezískali jsme tím ani ně, takže dobrý. Sedím, že ten vliv necouve. Peníze ty jsou úplně v pohodě, když teď nám klesly, ale to je díky tomu, že jsme obsazovali státy, no. Takže to máme. Uzbekistán už máme taky prakticky. A Kyrgyzstán máme, Azerbajdžán máme, takže už potřebuju zabrat posledního jenom. Jak dlouho na to budu čekat? Na to budu čekat už moc dlouho, na to kašleme. A rozjedeme dále Putina tady, nebo teď konkrétně Medvěděja. Hele, Korea by se nám sice hodila, ale já bych se tam musel složitě vyloďovat, což se mi nechce vůbec. Takže asi ani ne. A jinak dál teda budeme zvětšovat svůj vliv tady na státy. Tak tady ne konkrétně, ale tu Abcházii určitě. Ta je tak obklopená, že to by mohlo vyjít. A tady nám to úplně kleslo, ty naše vlivy tam. Se komplikuje celé. Hrozné, fakt. Můžeme se tady zkontrolovat, jestli... Jo, vlastně tady už to nepojede dál teď. Tady se to budeme zhoršovat a... Asi ukradneme Kazachstán. Potom co já tam něco zase postavím hezkyho. Jdeme se podívat, jak jsme na tom s investicema. Jestli můžeme třeba dát dohromady nový. Ne, furt ještě ne, ty vado. Tady čekám tady na ty tři. A výborně, tak Kazachstán zaniká. Máváme Kazachstánu. Počkej, tady to nenajdu, já jsem vždycky v tom takový ztracený. Wonderful. Ty vole, to jsou najednou peníze. Jsme získali 10 nových divizí, to zrušíme. Ty vole. 18. Mhm. Že bychom tady teď vyvalili tady ty věci, já potřebujem to vůbec, když jsme tak u toho. Tady nějaké výstavby. Ale jo, tak povalíme teď. Ty vole, mně se propadla úplně elektřina. Mhm, to se mi moc nelíbí, musíme to rychle vyřešit. Lepší distribucí. Nebo spíš zhoršením. Zhoršili jsme distribuci. A to se zase zlepší tady to. No a teď budeme asi zkoušet pokračovat tady v tom dále. Aha, furt mám... tak to je hezky. To je moc hezky. Ale už tanky děláme v docela dobrých počtech. A uvidíme, jak to bude dále teda. Sám jsem na to hodně zvědavý. Co máme jinak? Tu elektřinu nám vylepší tady tohle, to bude v pohodě asi. 800 dní. 500 dní. Stejně za mě moc dlouho. 1000 dní, 1000 dní, 800. Stále moc dlouho. Tady to asi nedám nějak dohromady. Tohle z toho jsme mohli. Ale to nevyužiju nejspíš. Takže to mě bude taky k prdu. Ale tady toto taky můžeme. Přece jenom už děláme lehký tank vylepšený. Jasný, to můžeme. No ale já teď mám strašně moc peněz a nemám kam je dávat. Jasně, mohl bych půjčit Libii 700. Jenže pro tu Libii je to úplně zbytečný. To je tak stát v hajzlu, že to ani není možný. No, těm by to vůbec nepomohlo. Nic nedostanete, běžte do bankrotu. Co vůbec Sýrie, ta se má jak... Bankrot, ty vole, ta je taky zbankrotovaná hodně solidně. Hrozný. Hrozný. Co dál je v plánu? Tady budeme zvyšovat dále ten vliv. A uvidíme, co z toho.
Proč to nemůžu? Chat. Ani slovo. Dobrý, ani slovo. Jaká Ukrajina mi vyhlásila válku, jsem moc nepobral tady. Ale máme to. Je počkej, to jsou teď moje divize. Proč nejdou zrušit? Štom prikáza, ale proč nejde zrušit, to mi neřeknete. Tak jinak, jdou tady ti nejdou, takže tady ti půjdou všichni, jo. Bomba, využijeme toho. Počká, a jo, tak jako integrovali jsme ty části, které jsme potřebovali. Já jsem si říkal, že to jakýsi podezřeli. No a tady ti jako nejdou ani jedna. Ne, tady je čistě jedna, která nejde. Já tuším, která to bude. Jo, to je naše původní dokonce, Black Cossack Regiment, to jsme dělali. No, ale tím jsme teda vyřešili další náš problém, krásně. To se jako musí nechat. Což tady ještě nějaký jsou? Ty seš která? 168 tanků, 180 BVP. Ty vole, co to je za divizi? Nějaký divnej, ten zahodíme. Tady ty vůbec nevím, kde jsou. Tady to vlastně nejde, sakra. Já vydělávám 25 miliard. Přemýšlím, že bychom něco mohli zvednout, ty vole. O kolik by mě to stálo? O dost. Nevím, jestli z těch 25 miliard nechci nechat. Tak počkat. Toto můžeme určitě. A navýšíme i tu sociální péči. Máme 15, v pohodě. Jsem jeden z mála států, který je schopný fungovat tady tím způsobem, takže dobrý. Jo, a mohli bychom taky vyšlat naše jednotky teď zpátky k Ukrajině. To je jedno z mála míst, kde dokáže teď být asi docela nebezpečno. Jako teď bude nějakou dobu trvat tady teda reintegrace, nebo co? Ale teď spíš zajímá něco, proč jsem sem zajel? Už jsem to zapomněl. Jo, abych se podíval tady na to. Můžu provést jednu investici, s tím ještě počkáme teda. A budeme zabírat nejspíš Azerbajdžán, bych to tak viděl, že by šel pryč. Azerbajdžán tady v tom ohledu vypadá dobře. Jasný, že vás tady mám. Vím o tom. Nenže takhle stejně se střetneme nakonec s Ukrajincema. Stejně to tak nakonec dopadne. A Ukrajina je na tom poměrně špatně, takže jsem na ně zvědavý. Jdeme investovat zase do Abcházie a tady do těch míst. Jenže ty státy jim se nějak nechce. Chce se mnou bratříčkovat. Já vím, proč jsem měl tolik peněz, protože já jsem tam jim postavil ty ofisy všude. Už mě to došlo. A to Bělorusko evidentně tak jen, tak nedostanu pod sebe. Tak jo, tak zainvestujeme sem. Továrny se vždycky hodí, mě by zajímalo reálně, jak teď rychle stavím. Ty vole, tady je zničených věcí. Což ono ani moc nevadí. Já si to rychle dostanu pro sebe. To je 16 skoro. A jako další by se mohli zvednout zdravotnictví potom. Jinak jako v armádě už jsem taky docela spokojený.
Tady není důvod to zvedat. Jako máme tady v tom ohledu úplně všechno. Jdeme se podívat, jestli náhodou nemůžu už zrušit to, ale já teď si nepochybuju, že to půjde jako. A nejde to. A chtěl bych tady ty. Chtěl bych teď obsadit Azerbajdžán. Ještě samozřejmě předtím, jo, výborně. Ještě samozřejmě potom, co si tam něco já postavím. To dává smysl. A tady, takže Azerbajdžán je kompletně proinvestovaný a další část na investování bude Uzbekistán. To bude můj další cíl. Ty vole, já jsem nikdy nevydělával tolik peněz, teda musím říct. Že 16 jsem fakt v životě nevydělával ani za tu Čínu. A možná jsem to tak dobře neuměl, i když si nemyslím, že to bude tím. A už nám to vyprchalo. Wonderful. Teď nám teda prachy furt klesají, ale to by za tolik nevadilo. Těch sedm, tady ty divize zrušíme. Tyhle, ten Irán se dostal docela daleko. Jako Iránci postupujou. Kdybych byl teď mej, tak udělám tady toto. Máte ještě manpower. A začnu jim tam dávat, počkej, kolik mají manpower teda? Pro nějakým zázrakem se furt držijou a hodně dlouho, ale ten men, mají, výborný. A ten by když tak mohli zvednout, Ne, tohle to rozhodně ne, ale tohle to. Tohle to rozhodně ano. ...20 000 zbraní. Tady 5 000 nějakého support equipmentu, tady nějaký starý zily. Úraly. Další úraly. Pětistovku tady těch. Prostě aby měli nějakou šanci fungovat ještě nějakou dobu. Tady všechny ty střely jim tam vyšlu. Pětistovku, proč ne? Tady klidně 700. Teď těch zbraní asi trošku víc i. Já si myslím, že to budou potřebovat hodně. Dobré, tak to jsme jim dostali k ním asi základní věci. Další základní věci. To je 55. Naše zastaralý tanky. Tyhle s takovou ale nebudeme mít na válčení na Ukrajině. Bych jim mohl vyslat i nějaký... Grady bychom jim rozhodně mohli poslat. Tady ty zastaralejší ty. Dělostřelectva. Francouzský tanky tu máme, čínský věci tu máme, my toho máme. To by člověk nevěřil. No a to nejdůležitější, co jim pošlu. Tak budou tady ty kusovky. To si myslím, že třeba jim taky mohlo lehce pomoct. Ale budou potřeba teda mnohem víc těch letadel. Přemýšlím, co jim vyšleme. Tady ty foxbaty, nebo co to je. Teď si nepochybuju, že budou postupovat dál. A já teď ufinancuju absolutně cokoliv, co budu chtít nejspíš. Jak jsem na tom dobře, protože teď jsem fakt na koni. Skoro 19 už zase vyděláváme. A budeme pokračovat dále v ekonomických věcích.
Výborně. Tady dáme ofisy. Tady dáme továrny normální. A pak budeme pokračovat Kyrgyzstánem. 19, hezké. Hodně hezké. Jen bych teda o dost rychleji potřeboval, aby teď šlapalo... Aby teď šlapaly ty elektrárny. Ale jako o dost rychleji. A kde je elektrika? Co jinak mám? Fossil fuel bych mohl vylepšit, že? To mě teď taky tak napadlo, já tady na to srál celou dobu. To mě taky mohlo zásadně polepšit energetiku. Já mám totiž tady celou dobu. A úplně jsem na ně kašlal. Kolik mám, jak mám vůbec teď ekonomiku? 8, hezké. A kolik jako potřebuju na ten další research slot? He? 10, aha, pozor. Ale, no tak tady taky za chvilku nebudu mít. To bude trvat ještě nějakou dobu. Ještě mě tady chybí tady v tom modu jedna věc, a to je porovnání ekonomik s ostatníma státama. To je věc, která mě chybí dost. Teď jsme nejspíš zase navýšili svoje peníze. Protože tady to docela funguje jako. No a jdeme se podívat sem. Doufám, že to zvládnou tady. Jako dal jsem jim dost výzbroje na to, aby to mohli zvládnout. Tak uvidíme. A budeme jim pravidelně tady půjčovat peníze. Oni tady budou potřebovat, protože ty prachy mizí neuvěřitelně rychle. Tady to ani dokonce není s tím cílem, abych vydělal. Kašlu na protesty. Tady nemáme co stavět, tak to je chyba. Na to se rychle zaměříme. Já to teď nedávám solidně s těma reaktorama, to se teď bude zlepšovat postupně. No nám, že jak začnou mizet tady další státy, tak se to začne hroutit trošku. Jo, aha, mě teď ta elektřina mizí kvůli tady těm upgradeům, který tady furt vymýšlím, proto je to teď tak blbý. A i kvůli tomu se mi nejspíš zvedají takhle brutálně příjmy. Kolik mám teď ze zdrojů, aha. Co je konkrétně v tom Afghánistáte? Jo, aha, tak už chápeme, proč se mi najednou tak zvýšily příjmy. Toto asi taky bude mít určitou roli. A na té Ukrajině je taky něco? Taky něco málo. Tak už aspoň víme, co se konkrétně stalo za věc. Počkat, co jsme teď dávali? Já jsem něco dával. 900, to je moc dlouho, ty 900. Hele, 300. To už je v pohodě tady ten čas, tak jdem na to. A jestli to guns půjde dál, tak to bude paráda. Už můžu, výborný. Nemůžu, aha, ještě ne. Což nevadí, já jsem docela rád, že ještě nemůžu. Protože já tam nemám nic postaveného v tom místě a nějakou dobu ještě mít nic nebudu. Ještě aspoň 180 dní budou muset počkat. To tak vypadá. No a mezi tím stanu se asi bambilionářem, nebo nevím, jak moje to ještě zvýšit. Proč ne? Proč jsou tady dvě rasy? Jediná já, tady jenom jediná já a tady jediná já rasia. Tak
Tak už aspoň víme. Ty vole, já nejsem schopný to nějak ale vydotovat tady tou elektřinou svoji. Už to začíná být nepříjemný. Hele, zrychlení. Armádka, no jistě. Ale tady se teď bude rychle stavět poměrně ty elektrárny, tak uvidíme. Jenže si vagant budeme dále pokračovat s tím developmentem. S výstavbama, tak to bude peklo. Mě zatlačili? Nebo se mi to zdá? Zatlačili je, že? Nejspíš ano. Tato investice funguje. Vemte si mé peníze. Jasně. Přemýšlím, že bych tam přišel a udělal ještě další věc. Proč nevyrábím drony, jen tak mimochodem? Už chápu, proč nevyrábím drony. A já to tak nechám ještě nějakou dobu. Já si myslím, že drony by mohly změnit zase trošku válečnou situaci. 100 sebevražedných dronů. Jako, proč by to nemělo změnit válečnou situaci opět trošku na moji stranu? A hele, můžu anektovat další. Jasně, vemte si Egypťani moji výzbroj. Je, to ne. Toto. Tak, já teď budu chtít ten Uzbekistán zabrat. Uvidíme, jestli 300 budou stačit. Bylo by fajn, kdyby jo. To je Kyrgyzstán, zatím zabírat nebudu. Tam nemám vystavený věci. I když tady taky nevím, jestli dobrý nápad, jako zabírat další státy, když nejsem schopný teď elektricky ufinancovat svůj aktuální rozmach. Což asi bych se měl začít soustředit na to, abych to fakt elektricky ufinancoval. Tak dobrý, teď jsme zas dost v plusu, takže by to mělo být cajk, do toho budeme furt teď dělat další ty. Do toho se nám teď udělalo tohle. A se mi zdá, že už nefunguje teda. Jdeme k tankům. Jak to tady vypadá s tím tlačením? Nějak extra dobře ne. Ale jako budu financovat furt tady ty svoje šašky. Časem bychom tam mohli vyslat i nějaké své vlastní jednotky. A bude to. Otázka, už to sem došlo? Ještě chvilku budeme muset vydržet a pak to zmizí. Hele, tady se nám docela daří. No nádhera, takže tady jsme to dojeli. A můžeme pokračovat. Ježíš, co mi to zvedne? Možná to nic nezvedne, uvidíme. Tak, Obama přijede. Jasně, dáme, zaplatíme tady Jugoslávcům. Já to mám tak velký to. Zainvestujeme. Kyrgyzstán chce půjčku, proč ne? Teď stejně nemám do čeho investovat. A za chvilku to bude můj stát, takže v pohodě. Ale to Rusku jsme rozšířili pěkně. Co tady šašek ten? Ten nespolupracuje zásadně. Jsem tak jako zjistil.
To asi můžeme nechat dojet tady ty věci. Kolik máme? 74, tak to ještě bude trvat. Ty máme jaksi moc teď zase té elektřiny. I když, nebudem s tím pospíchat. Ale, už máme docela normální to. Normální peníze. Teď mi to samozřejmě kleslo, ale ne dost na to, aby to jako bylo nějaký markantní. Takže super. A už jsme jeli to Čečensko, vlastně máme tady rozjetý, jo jo, rozlepšili jsme armádu, je to dobrý. Byly tady nějaký zdroje, když jsme tak u toho. Ty vole, hezky. Dobře zazdrojovaný stát, a to ještě budeme zabírat tady tyhle ty. Teď, takže super. No a jinak potřebuju teď zabírat nějaký stát, no úplně ne, já bych chtěl ten Turkmenistán třeba jako získat na svoji stranu, jenže tam je ta Čína pevně upnutá. Tyhle, ta Arménie furt postupuje. Naše drony fungují. My bychom evidentně potřebovali víc letectva a takových věcí, abych jim mohl... Mají ještě vůbec manpower? Jim to dochází, ten manpower. Měli by s tím něco dělat, kluci. Kluci, něco s tím dělejte. Já vám furt můžu dávat tady nějaký šity. Mně by se líbilo, kdyby ta Arménie vyhrála. Ale nevím, nevím. 17, to je šílený. To je fakt nejvíc, co jsem kdy měl. Nebo těch 25 bylo nejvíc, co jsem kdy měl. Tady pofrčíme vesele dál. Policia, not milicia, dobře. Je, máme medvěděva. Pěkné. Ale pojedem toho Putina. Zůstaneme u Putina. Go Russia. A jsem zvědavý, co se stane. Potom bychom mohli jít třeba ještě toto. Ale to je za mě takový zbytečný dosti. Pojedeme radši tady Putina. Jen to já nevím, co se stane tady v tom jako. Tady se budu dál pokoušet sjednotit se ty země. Takže to mám furt zamčený, to už nemůžu mít zamčený, ty vole. Kolik mám teď toho? Tak ještě můžu prej. Ještě to zamčený mít můžu, no dobře. Ale je to zvláštní. A kolik dluží ten Kyrgyzstán, ať vím. Až je budu zabírat. Jenom 100, to je v pohodě. A vydělávají dokonce. Koreu necháme bejt. Koreu necháme Koreou zatím. Kuba chce 157 miliard. Já bych vám to i dal, kdybyste s tím byli schopni pak něco udělat, jenže vy jste idioti. Ani hovno dostanete. Nic nebude. A jdeme se podívat na ten Kyrgyzstán. Já furt nemůžu investovat, jak to možný? Já mám furt rozjetých tolik, no 15-15 mám furt. I když teď už to bude dojíždět tady ty dvě. Teď už to bude dojíždět, takže to bude v pohodě. Tak, reformace. Je to, jsou teda reformy, ne? Nebo jsou to přímo zvyšování? Jo, je to zvyšování. To mě evidentně nějak moc ale nevadí, to zvyšování, protože já jsem teď jako na zdroje hodně, ale hodně OP. Mě by zajímalo, jestli teda nějak zjistit třeba, kdo ode mě nakupuje. Export, 1200 ropy, hezky. To jsou velice pěkné výsledky. Máme velice pěkné ekonomické výsledky. To jako se musí nechat. Už i ty továrny frčí, jo. Jo, počkat, teď bych mohl udělat další věc.
Ale ta není tady, ale elektrika je zde. Navýšíme distribuci opět. A mělo by to být pak OK. Tady ta šílená válka furt pokračuje. Oni mají docela jako dobrýho sponzora, bych řekl. Takže teď je budeme fakt hodně dotovat. Co tady ti? Ti mají na svojí straně možná tak Hezbollah. Ale mají násobně víc manpoweru. Přemýšlím, co tam ještě přesuneme, jo, třeba tady ty by byly docela vhodný. A tady už budou nějaký zastar... Aha, já mám 1937 dronů druhé generace. Dobře. A i tady ty drony té první generace, tam můžeme už poslat všechny, to tak... Hele, jako 1000 dronů, to jako musí být. A do toho bych jim mohl postavit, aha, nemohl, protože jsem chudej. Nebo chudej nejsem, ale... Ale do postaveních nových investic ještě chvilku, ještě bude doba. Ani ne chvilka, ale doba. Kolik mám? 14, to je hodně dobrý. Kult Stalin, výborné věci. Výborné věci, opravdu jako výborný. Pětset, dáme tady těch 300 dní a jedem dále. Tady nemá cenu se s tím moc srat. Jsem zrovna, jestli třeba ty moje tisícovka sebevražedných dronů druhé generace by totiž mohla tady něco udělat. Tomu pevně věřím. Počkej, kam jsme se to infiltrovali? Sem, že? Nazdar. Jasný. Co oni vůbec můžou teď? Nic moc nemůžou, že? Kam oni to dostali? Oni měli tady toto, aha. Oni je demokracii. Tak hlavně, že nám to k něčemu bylo troubové. Místo toho, abyste jeli cokoliv jinýho. Třeba tady tu stranu a obnovení Jugošky. No a všiml jsem si, že už můžeme investovat. Tak ještě mám čekat chvilku, za jak dlouho se ještě něco dostaví. 121 dní je dlouho, ale 57 dní to ještě počkáme, než to anektujeme. Já to stejně ještě nemohla nějak anektovat, takže v pohodě. Co tady je? Jo. Jo, proč se mi tam nevyslal, když jsme tak u toho. A tam posílám furt něco. Oni odmítají moje atače, doslova. Jenom dva. Co se dá dělat? Vyšleme tam tedy jenom dva. Oni to odmítli, nebo se mi to zdálo? Ty mám zase 22. Co s tím budu dělat? A to jsem teď zvyšoval, Bůh ví co všechno. To není možný. Go Russia. Co jako mám teď zlepšit ještě? Politickou sílu nepotřebuju, s tím ať si trhnou. Free University. To je Rusko novej hegemon světa. Tady hýříme penězma, ty vole.
Extrém. Co, Bělorusové, nechcete se mít jako my? Budeme pokračovat radši ve výstavbě, tady v tom ohledu. Jo, to nechci. Tak, pěkné. Teď jsme dostali nový tank, že? S tím ještě počkáme, než si pořídíme. Už to dojíždí? 18 dní a to je na 3. To je Luhansk. Ale mě zajímá 15, 15 to furt je. Jo, Poltava jedenkrát. To už bude tak dobré. Jinak jak to tady vypadá? Dobře. Oni fakt odmítli ty moje jednotky. Neserte mě, vole, nebo vám si z vás udělám bůh ví co. On tam udělám pro ruskou vládu a jestli se dostanete do občanské války, tak je to váš problém. Tak a teď požaduju, abyste začali fungovat tak, jak já chci. No, proto. Teď už tam jsou teda pro naši. Tak jdeme udělat tu poslední investici, ale nevím, kde byla tady, je to tak. Furt nemůžu, ale. No, co se dá dělat? Jdem přikáza. Jak moc moje tanky jsou nadřazeny, ale nevypadá to moc slavně, ale jo, docela dobrý. Co to máme? A, výborný. Dáme nového velícího. Proč nemůžu? Doufám, že se tady nezaseknu, teď to mě nasrali. Tohle ti tady bojou do posledního muže, evidentně. A nebudeme se s ním vůbec rád do nich. A hlavně tam je jasný, že z toho už jako... Je to, že mám 15, 15. Furt to nedojelo, aha, už jsem si říkal, ty vole. Už jsem měl skoro infarkt. To už počkáme. Jo, a i na kolik vyděláváme teď? 16, hezky. Tak, a hodíme tady teda novou investici. Aha, tak to bude teda investice jak svině. No a teď se jich teda zbavíme. To rovnou zrušíme a máme teda kompletně další stát, což nám zase přinese nějaký love navíc. Moskvou protest. Hovno bude. No, já bych to i ukončil. A v příští epizodě uvidíme co a jak. Takže tak, já všem děkuji za sledování, budu rád vždy like, odběr, komentář, no u dalšího videa. Čus.